Rád bych tady přivítal všechny své podané z Univerzity Karlovy a chtěl bych říct, že jsme se rozhodli, že budeme tak štědrý, že rozdáme ještě 8 lístků, ale zdarma. A proto jsme tady, aby se předvedli a kdo z nich si zaslouží nejvíc, tak ten lístek získá. První si vidíme, kolikrát dokážou míčkem odpálit, pálkou odpálit míček, aniž by jim to spadlo, dokážeme předvést. Která je tadyhle odsaď nejbližší škola? 15. 10. 16. Tohle je velmi zaujímavá otázka. Kolik je 2 plus 2? 9. 9. 9. 9. Jaké bylo královské jméno loňského krále Univerzity Karlovy? Král Vácha první. Kdo byl poslední český král?